Venku už začíná být konečně hezky. A tak by to chtěl konečně nějaký ten bazén. Jenže co je lepší, než se celý den válet v bazénu? Užít si pořádný den v akvaparku. Čus, já jsem Šmrýka a lidi, nepřijde vám, že přijde nějaký celkem teplo venku, proto si myslím, že by bylo asi docela dobrý konečně jít do nějakého toho bazénu, do nějakého akvaparku. A tak si dneska postavíme svůj vlastní akvapark, protože tady máme tohle malinkatýho klučíka. Hello there. Který prostě a jednoduše užívá si svůj vlastní akvapark, bude na tom vydělávat peníze. Jo a prostě si užijeme léto. Takže pokud se vám bude velký líbí, to samozřejmě dělá like jako vždycky, no a pojďme se instantně do toho vrhnout. Sebereme tady ty všechny prašule a pojďme tady teda podemknout naší nějakou první zkuzavku, jo. Potřebujeme prostě na něčem totálně tahat ty prachy, aby se nám ty lidi chodili a pojďme zkusit. Cože? Já že to nemůžu vyzkoušet, to si se mi děláš legraci a já jsem se celou dobu těšil na to, že prostě vlezu sem. I když počkej, možný, že já potřebuji teprve nějaký ten člun. První člun je odemknutý, můžu si vzít svůj vlastní collect here. Počkej, collect boxes. Pojďme si sebrat tady nějaký tyhle ty boxíky, který nám se takhle krásně teda dají nějaký ty. Jo, počkej, my musíme nafouknout právě tyhle ty kruhy. Já vždycky furt nevím, jak to mám vysvětlit. To počkej, ale mě by celkem fakt zajímalo, jestli normálně můžeme vzít ty kruhy a má si jít prostě sami o sobě tam jako sklouznout. Bylo by to celkem fajn, si myslím. Ale počkej, můžu? Ne, nemůžu, to je fakt skvělý. Ale kámo, už mám furt na sobě ten, vzadu má ten jeden ten kruh, už mám počku dva, počkej, kámo, dáš to tam? Jo, dobře, je to tam. Ty krásu těch lidí už ta fronta tady má, všichni už čekají na to, než si budou moci krásně tady sklouznout. A zároveň teda dole je hezky zkásneme, takže to je docela dobrý, aspoň konečně jako získáváme za něco prachy. No, ale to bude celkem docela dost na dlouho, protože my musíme furt neustále teda jako takhle sem dávat ty kruhy, zároveň musíme dávat boxy právě tady do toho, dole kasovat peníze. No, hele, než ne, jo, toho to bude na dlouho. Doufám, že si potom budu moc odemknout nějaký lidi, kteří vlastně budou pracovat za mě, protože to si myslím, že by mohlo být celkem v pohodě. A by the way, tady za 250 dolarů si potom můžeme odemknout další level, což je docela fajn. Takže jsem celkem zvědavý, jak to dál teda bude pokračovat, protože jestli tady jako nezačnu vydělat nějaký pořádný prachy, tak budu úplně totálně v řiti a jako fakt jako nevím, co dál, že jo. Unlock new slide, teďko jsem tady ukázal, že si můžeme odemknout úplně novou skluzavku, takže já jenom vezmu tady ty čluny a dáme je samozřejmě sem. A za pádně si odemkneme teda novou skluzavku, protože už mám teda jako dostatek peněz na to, takže úplně to je v pohodě, může tady být víc lidí. Taká problém je, že furt neustále teda jako nestíhám, takže já jsem celkem zvědavý, jestli teda jako tady někoho si potom najmu, který nějaký týpek by tady prostě sem bude chodit a bude to za mě dělat, protože to by byla ta nejlepší varianta, co by mohla být. Nebo alespoň, kdyby nějaký týpek dával ty krabice tady do tohohle, aby se tam nafukovaly furt neustále tyhle ty kruhy, protože sorry, aspoň tohle to by tady někdo mohl právě dělat. Možná se mi to třeba odemkne až třeba jako v další lokaci. V tom jako fakt jako nikdo neví. Třeba jo, třeba ne, jo, proč mám takové krabici na zádech, ale uvidíme jako celkově ta hra vypadá fajnové, je jako ta klasická tycoon hra, která jako už od začátku mě začíná celkem bavit. Kámo, teďko tam lidi mi teďko platěj pěkně. Speed up the pump. Počkej, já můžu dát domů upgrade na tu pumpu. Tak to je nice zapádil. A jako ale zase na jednu stranu, jako je to fajn, že se mi ta pumpa urychlí, ale když mi tam nikdo ty věci dávat nebude, tak je to taky trošku docela na prd, nemyslíte? Jo, jakože ta pumpa je celkem docela dost rychlá, takže na jednu stranu je to aspoň fajn, že vlastně nemusíme tady prostě dlouho nějak čekat na to, než se mi ta pumpa prostě jako nějak jako udělá. A jako vypadá to prostě dobře. No dobré, tak já teďku tady cash grabovat prostě lidi, potřebuju tady prostě z vás sebrat ty prachy. Koukám, že docela dost lidí tady čeká ve frontě na to, aby by mohli zaplatit, takže to je docela dobrý. Kámo, speed up supply. Jo, takže potom to taky už jako krásně můžeme upgradeovat, paráda. Počkej, zapádil to tady upgradeu, podle mě tady budu týpka, prosím. Je tady týpek? Ne, nejde týpek, takže zase jenom já všechno tady budu dělat, to je fakt jako úžasný, ale tak aspoň máme to teda daleko rychlejší a nemusím tady furt neustále čekat jak demen. A celkově vypadá fajn, taková prostě klasická idle hra, ve který prostě vy tady se snažíte nějak jako vydělávat peníze a zároveň teda jako děláte si svůj vlastní akvapark. Což na jednu stranu mě teda musím říct docela baví, jenom by to teda chtěl nějaký lidi, kteří by prostě vám tady jako taky pomáhali, no, protože abyste nemuseli dělat kompletně všechno sami, jako nedokážu si představit,
představit, že v realitě by to takhle ve finále bylo, že byste opravdu vy sami tady všechno neustále dělali sami. To si fakt nedokážu představit, to bylo fakt petrá na prd. Nice, že už máme 250 dolarů, nádherně jsem si tady krásně našetřil peníze, já jsem rozum nečludy a jdeme do další lokace, kámo, nazdar. Jsem fakt zvědavej, jestli teda konečně budu tam mít nějaký ty lidi, kteří pro mě budou pracovat, ale konečně si můžem sjet tu skluzavku, díky bohu. Další level se mi prý něčko odemknul a zároveň koukám, že prý budeme moci jestli si konečně dělat nějakou zmrzlinu. Kámo, player upgrade, no yes, kámo, tak to vypadá velmi dobře, tady to vypadá fakt jako hodně, velmi, počkej, co? Employees only, počkej, já můžu dokonce teda si sjet nějakou skluzavku jako na zrychlení, no tak to je hodně hustý. Pojďme, hele, máme tady teda krásnou pumpu, taková krásná, taková, no, možná větší, trošičku bych řekl možná, ale nebudu to řešit. Pojďme tady tohle sem dodat, já si nebudu teda vezmu samozřejmě zase další tyhle ty krabice, aby se to takhle tady mohli sem dodat. A jo, hele, počkej, mi už se dělají automaticky dva, anebo to je prostě taková ta dvojpumpa, nebo dvojpumpa, dvojsedačka. To je spíš dvojsedačka, že automaticky pro dva lidi teda tím pádem. No, to je dobrý. Jo, kámo, tak to se mi mega líbí, že konečně teda jezdí dva lidi najednou a já nemusím prostě to tady takhle řešit nějak, jakože, aby jsem to tam dával pro dva lidi jako najednou. No, rozumíme si, je to prostě daleko lepší. Unlock new skill mi to teďko tady napsal, takže možná můžeme odemknout nějaký nový skill, který mi bude dávat třeba více peněz. Takže pojďme se na to mrknout, já se teďko zajdu. Počkej, unlock new skill. Počkej, ne, já že můžu, neříkej mi, že za to vydělám peníze. Ne, tak je to jenom zkratka. No, jak jsem si myslel, je to jenom zkratka, ale nevadí, je to srandovní zkratka. Hele, dáme se teda novou skluzavku, jo, ať máme teda samozřejmě jako to tady nějak jako upgrade nutý a můžou nám se chodit teda další lidi. Pojďme se mrknout na ty upgrade, hele, cashier, byla pokladní. Počkej, ale já zatím nemůžu, ještě to mám odemknutý, ale za chvilku to bude odemknutý. Tak to je super, že doma bude mít nějakou pokladní, která tady prostě bude řešit takhle ty věci, škámo, tak to je super. Pojďme se pro tadyhle ty matračky a dáme jenom sem, jo, nazdar, aby mohli teda samozřejmě zase jet a vydělávat mi peníze. Já od těch lidí, co sem jde, to je šílený. Ad slide za 0 dolarů, cože? Hej, myslím, jak buglo, kámo, už se to buglo, je to hodně špatný. Tak, pojďme to mi zaplatit, dobrý den, já si vám tady prosím sebrat ty peníze, upgrade your capacity, můžeme upgradeovat naši kapacitu, počkej, jako v čem kapacitu? Možná v tom, že to budu jako já jako nosit, to by možná mohlo být, ono, jo, za stováka to můžu upgradeovat, takže to je celkem docela dobrý. Jo, není zase taková velká částka, když vidím tady ty peníze, jak krásně samozřejmě mi jdou hezky do ruky. No oni mi říkají, že prý mám upgradeovat nebo tady odemknout tuhle tu novou skluzavku, nebo možná ještě tady nějakou novou, jenže já nemám teda stováka, což je takový trošičku problémový. A mně přijde, že kámo, že mám možná tady toto bugne, tady to bugnutý, kvůli tomu, že tam nejsou ty madračky, jak jsem si říkal, kámo, šup, sjetně jdou, nazdar. No a už jsem si lekl, že prostě oni ty lidi tam čekají, protože je bugnutý. To je ještě, že ne. Ty krásou, musím se přiznat, že teďko ty prachy jedou teda daleko rychleji, jo, protože najednou zjišťují ze dvou nějakých skupinek lidí. Jsem dostal 140 dolarů, kupo VTF. Jo, takže to je skvělý. Já jsem strašně rád, mám teď teda novou skluzavku i zároveň. A můžu si najmout prej nějakou pokladní za stováka. Instantně jdu toho, protože to chci. Konečně tady za mě někdo bude dělat taky práci. Nádhera. Někdo sbírá teda prachy, jen doufám, že ona teda nepotřebuje, aby jako dostala taky peníze, no. No, to bude trošku špatný, jestli bude taky chtít prachy. No tak ještě by to teda fakt chtělo někoho, kdo by tam bude dávat neustále ty krabice, aby se mi futu tady takhle krásně teda mohlo jako nafukovat. A už se o nic nemusím teda jako starat, jo, ale teda musím si přiznat, že ta ženská podle mě nevybírá peníze. Co? Ženská, vybrala jsi nějaký prachy nebo ne? Vyjde jenom takhle dál a to je všechno, máte, že by to sebrala nějak, ne? To je fakt úžasný. Takže Lemralína jednoduše prostě nepracuje, jo, to je fakt úžasný. To chcete zjistit, vy si za stováka najmete nějakou ženskou, která pro vás má pracovat a ona pro vás ve finále nepracuje. To je úžasný, hele, dárček jsem dostal. To bude zase nějaká věc za reklamu, o cože jo? Ne, počkej, třikrát speed, že jsem daleko víc rychlejší, ale nepřijde mi, že by tyhle ty věci byly rychlejší, což je celkem škoda. Představte si, že by to bylo i daleko jako třikrát rychlejší, než to je v normálu. To by bylo jinačí.
největší Eldorado, kámo, to by bylo totálně šílený. Tak šup, to hoď sem, děkuju, prosím tě, dej to tam, nazdar. Jo, hele, dobrý, já myslím, že za chviličku těch 500, která vyděláme úplně na pohodu, jo, bylo teda docela jako je to drahý za 500 jako další lokace, ale nevidím v tom problém, myslím si, že úplně totálně na pohodu to za chviličku vyděláme a budeme pokračovat prostě ještě do dalšího levelu. Počkej, teďka mi tady říkali, že mám odemknout nějaký ice cream store, to možná teda bude obchod se zmrzlinou, nice, se stopáním můžeme krásně odemknout, takže nice, pěkně, zmrzlinka bude vydělávat peníze, bude to generovat prachy, nebo jak to bude, to by mě celkem zajímalo, já si ještě pojďme ještě upgradeu teda tady tohleto, ať to samozřejmě jede rychlejc, jo, protože to je prostě super, když to jede rychle, hele, někdo jde fakt nahoru pro zmrzlinu, tak nice. A to mám jako se jenom přijít, ne, automaticky se mi teda dají nějaký prachy. Hej, tak to je dobrý, to je fakt dobrý, to se mi líbí, že automaticky vám to generuje peníze tím, že prostě někdo vám tam prostě chodí na zmrzku, jo, a vy k tomu pak jen teda přijdete a seberete ty peníze takhle má, čau, nazdar. Tak to je dobrý, nemusíte se o to vůbec starat. Už jsem dokonce schopný vydělat polovinu na další jako lokaci, jen teda musím si přidat, že teda teď ty prachy nejdou zas tak moc extra rychle, takže já budu muset hodně věcí asi nejspíš upgradeovat na to, aby jsme teda měli teda větší speed, jinak tu foukačku jsem teda taky teďko upgradeoval, protože díky tomu, že jsem to upgradeoval, tak máme i větší kapacitu na té foukačce, máme až 5 krabic tam může mít, což je docela dost dobrý, jen koukám, že teďko ta kapacita tady v tomhle tom, na tom druhém konci je trošičku taková na prd, no ale nevadí. Pojďme se brát teda další foukačky, no foukačky, proč říkám foukačky, no má nafukovačky, pivo musíme dát, nafukovačky, jednoduše. A všichni jsou krásně, má spokojený, úplně nádhera, je to hezky se taky sklouznem. Oh, další dáreček, děkuji. Má zase někdo mi chtěl udělat radost, takže nádhera. Hele, další lidi přicházejí s penězmama. Ještě další skupina lidí, takže dobrý den, no, děkuji. A jo, hele, už jenom Páďo a máme možnost si koupit další lokaci, tak easy. Nice, takže už můžu konečně dát další level, paráda. Pojďme se na to mrknout, já jsem fakt strašně zvědavý, ještě si vezmu prachy, díky. Já jsem strašně zvědavý, jak bude vypadat další lokace, protože sorry, tahle ta byla daleko, daleko lepší než ta, co byla předtím, takže jsem hodně zvědavý, jaká bude hned ta další. Oh, wow, wow, co to je? Snow Concept Water Park, hire more employees and manage your park. Takže budu konečně moc mít nějaký další lidi na najmutí, který prostě se tady o něco budou starat. Hej, tak to je super, to jsem fakt rád, že konečně to ty moje vývojáře napadlo sem dát nějaký lidi, kteří prostě vám budou pomáhat a nemusíte kompletně dělat všechno sami. Ale další pumpa, kámo, že potřebujete vědětně dvě pumpy na nějaký jako dvě ty nebo skluzavky nebo víc skluzavek? Tyhle to bude hodně zajímavý. By the way, tady máme pumpera, takže týpek, který bude asi nejspíš pumpovat právě a dávat sem ty krabice neustále, tak to je skvělý. To jsem strašně rád, protože kdyby to bylo v obráceně, že by jsem já spíš furt neustále musel tam ty krabice dávat, tak by to bylo taký otravný, no. Samozřejmě, ale potom práce bude na mě to, abych furt neustále ty madračky odsud tahal, ale to nebude zas tak těžký dle mýho, jo, takže úplně totálně na pohodu, pojďme teďko ty madračky dát sem a jdem si teda asi, no asi jim musím našetřit, protože on se mi ještě neodemknul a nevadí, no. Já bych to stejně možná asi viděl, že tady bychom to možná i ukončili, pokud byste chtěli pokračování z toho akvaparku, tak samozřejmě hoďte like, jako vždycky. A krásou, hra vypadá velmi dobře, mě se to líbí, je taková prostě klasická idle hra, ve který prostě jako se snažím prostě takhle dál si neustále takhle dělat nějaký jako věci v akvaparku a mě se to líbí, mě se to fakt jako líbí, vypadá to fakt cool a klidně bych prostě pokračoval i hned dál. A to je jedno, tak či tak, pokud se vám líbilo, dejte like a my se uvidíme všechny někdy příště, zatím, čus.